Oh!
Thank you.
روكو صباحي ريكاردو ساشو تك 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 Všechno skrz. Slabá. Dobře, Marek. A ústu. Dobře. Doktor. Jdem. Dej, dej, dej. Saša, dívej, hej. No, Saša. Vystřídej ho. Sašo, vystřídej ho. Nestůj. Tak držíš se. Ten
Dál, dál, dál. Pořádku, pořádku, dál. Je, není! Kubo! Hrej to, hrej to, hrej to, hrej to, to je pořádku, hrej to. Kontakt, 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 Igor, kontakt, kontakt. Slabá strana, pořádku. Slabá strana, Vojtěchu. Dole, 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 ruka, pořádku. Pořádku, hej, hej, hej. Lukáši! Tam není nebezpečný Luky! Tam není, tam není! Go, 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 go. Ruky. No skok. Křídlo. Jdem. Pas, pas, Vojtovi. Dělej, dělej, dělej. Sekundary, sekundary. Přenos, přenos, děl. Dokonč, dokonč. Michale, stej si, Michale. To bylo přesně Vojto, ale dané to. Skákej, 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 skákej. Hej, ale tam jsme si řekli, jak to budeme. Dokončeno. Pak se hraje. Slabá, slabá, slabá. Maro! Dole, dobře. Doskoč, doskoč! Pas. Ale zůstávej si tady. Bez toho skvělého. Jedna na jedna, ale. Richarde, Richarde! Teď, teď, teď na Richarde! Dobře, Ricko. Vojto! Teď, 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 teď! No skok! Křídlo! Hej, ale! Hej, hej, hej! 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 Maru! Zůstvě! Ríšo, co je? Dobrá ramia. Povol. Ruku. Jedna, jedna. Výborně máte. Dobře, dobře, dobře. Maro, to není brána. Musíš vidět jeho. Jedna, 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 jedna. Hej, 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 hej. Dorotuj, doskok. Dej to. Hej, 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 hej. Povol. Hej. Hej. Viktore, nezajímavej, Viktore, Viktore, nezajímavej. Maro! Kubo!
Jakubu, to je tvoje příhra, prosím tě. Dole, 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 dole! Kale! Go, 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 go! Hej, hej! Nechále, níž! Kontakt, kontakt, kontakt! Bok, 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 bok! Hej, hej! Povol! Tak, po šestka, po šestka. Sídlo, hej! Kontakt, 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 kontakt! Go, go, go! Žabi! Tak, čas, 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 čas! Žabi! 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 Zvratuj to! Hej, hej, no! Žabi!